Jako první skladbu, kterou jste slyšeli, zazněla skladba s názvem Vítám. Je to skladba od pana profesora Antonína Dyka. A my tento náš koncert dnes zasvětíme moderní lovecké hudbě. Uslyšíte ukázky současných autorů, ta moderní lovecká hudba, my ji počítáme zhruba od války, po druhé světové válce toho období. A jako další skladbu uslyšíte začátek činnosti od pana Tibora Andrašovana. Přesný vznik lovecké hudby a loveckých signálů z největší pravděpodobností ani nejde určit. Ono už kdysi dávno v pravěku, kdy lovci mezi sebou se dorozumívali jednotlivými tóny na různé rohy, mušle, na různé signály pomocí bubnů vyrobených ze zvířecích kůží, tak se to postupně vyvíjelo až po takovéto plechové nástroje, někde jednodušší bezstroj, máme tady lesnice, potom lesní lovy, tam máme zároveň dokonce jednu modlici. No a právě profesor Antonín Dyk jako první na našem území zkomponoval ryze české hlaholy, úlovky a signály, protože do té doby my jsme hráli převzatou loveckou hudbu z Německa a z Rakouska. A on, protože byl velký vlastenec, působil jako profesor ochrany lesa a myslivosti na Zemědělské univerzitě v Brně a složil několik sešitů české lovecké hudby a teďka si poslechneme jednu z nejkrásnějších jeho skladeb, je to Pochod, jmenuje se to Pochod českých myslivců. My to tady máme v trojhlasé úpravě, to přepsal pro nás, saranžoval pan učitel Karel Peterka a teďka si ho zahrajeme. Ale naši trubači se člení jedné
menších souborech a dokonce hrají i jako jednotlivci, tak nastává čas pro vystoupení jednotlivých solistů. A jako soliste nám postupně tady zahrají pan Marek Vázor, myslím, že bude první nadzor, Matiku tady takhle znám. A zahrajeme, nebo zahrajevám právě ty úlovky a teďka uslyšíte úlovek jelena. Četli náš plakátek, tak vědí, že dnešní koncert nejenom jako myslivecké vytrubování má i zvláštní podtitul Povídání s trubači. Protože my už jsme hodně informujeme laickou veřejnost o myslivosti, ale vlastně málo kdo ví, jaké to je být trubačem. A proto si tady budeme teďka s Markem chviličku povídat a Marek vás seznámí určitě s nejednou zajímavostí. A mě by zajímalo, jestli víš, proč vůbec se hrajou tyhle trubky. Ano. A mohl bys to vdělávání povědět? Tak to je v podstatě, každá zvěř má svůj konkrétní hlahol, který se prodlí v podstatě jako projev úcty nebo poctě při ulovení té konkrétní zvěře. Tohle ten jelen, co jste právě slyšeli, ten se prodlí při ulovení jelenu překvapení. Stručné, ale celkem správně. Martin, jaké to je ty myslíte? No, je to někdy docela náročné. Někdy to je pořidičák, ale je to koníček, někdy až životní styl, řekl bych, protože člověk pozná spoustu zajímavých lidí a dostane se na neuvěřitelná místa. V podstatě díky tomuhle kousku plechu, slyšíte sami to opravdu plech, a díky té lásce k přírodě a tomu všemu, proč to vlastně dělá. Nyní si poslechneme další krásný úlovek a bude to úlovek Srnec a zahraje nám pan Jílek. Divočák a zahraje nám pan Pavel Trouček. Nedaleko Prešova, ale asi v 7 letech se s rodičím přestěhoval do Prahy a v Praze studoval hru jako vojenský kapelník a trumpetista. Ale protože láska k přírodě a hlavně k té lovecké hudbě se u něj nakonec projevila naplno, tak se naučil hrát i na bodlici, naučil se hrát i na lesnici, osvojil si starodávnou techniku krytých tónů a začal loveckou hudbu i komponovat. Dnes je jeho nejznámější díla Bandřím Svatoluberská mše B-dur, ale my vám hledáme úryvek taky na konci, ale teďka tady máme skladbu s názvem Rodný kraj. Thank you.
No a protože už jsme slyšeli úlovky od Antonína Dyka, zahrajeme vám také úlovky od Josefa Selementa. Ty vám zahrajeme jako celý sbor, protože oni mají takový hudebnější charakter, jak jsem povídal, pan profesor Dyk byl pouhý amatér, řekněme, hlediska té hudby, a pan Josef Selement byl profesionální hudebník, a proto vám zahrajeme teďka Jelena. Divočáka ještě jednou, bude to opět od pana Josefa Selementa, a on tady má ty úlovky, když je takové podobě. Tady to vypadá. A on tady u toho divočáka každou tu zvěř, tady má muflona, jelena, tak nějak popisuje pan Selement. A tady je napsáno, co to dupe, co to běží, jak když sebou může běží. Nic to není, nebojte se, je to tupa černého zvěře. Označuje divočáka jako rytmuře českých lesů. A v současné době víte, že divočáci černá zvěř jsou hodně populární, medializovaní kvůli těm nemocem a tomhle, ale uvidíte, že ty divočáci, co se proženou tady, ty budou naprosto zdraví a... Poslední úlovek, a to bude úlovek srdce. U nás. Velký začátek a velký start lovecké hudby je ve Francii, nebo byl, a samozřejmě i u západních sousedů v Německu. A proto vám představíme dalšího moderního autora lovecké hudby, který bude právě ze Spolkové republiky Německo, a bude to pan Reinhold Štief. A jako první start od něj vám zahrajeme také úlovek, je to Jerštot, český jelen, a uvidíte ten rozdíl, protože ta německá lovecká hudba přece jenom není tak propracovaná, jak ta naše. Je to takové dynamika, je to všechno nahlas, všechno to prastá. Já doufám, že vám to naši trubači dokáže vůbec tak, abyste to viděli, ten německý styl, ale já vím, že on to dokáže. Tady je pan Váhr, co dělal solistu jako první. Ten se dokáže ve vteřině změnit a dokáže z něj být Němec. To vám za chvíli mi předvedeme, to je úžasná proměna. A teďka snad naši.
soutěže autora. A bude to pochod alpských myslivců, neboli... A to mi máš. Slyšeli jste. Úplně jako kdyby přijel na náš tady. Výjimečný případ toho, že nejenom myslivci mohou být trubači. Míšo, jak jsi dostal k lovecké hudbě? Jednou jsem byla na zábavě a potkala jsem našeho kapelníka. Pochlubila jsem se mu, že hraju na lesní rok a už to bylo. A už to bylo. Takže ono to skoro vypadá, jako kdyby se ty trubači nikde jinde nescházeli. Pan Wagner vám řekl, že to je umředičák a Míša se dostala k lovecké hudbě přes zábavu. Ale ono to vždycky takhle není. Jaký je tvůj vztah k přírodě vůbec? A k myslivosti? Znáš nějaké myslivce, máš někoho řekně, kdo se věnuje myslivosti? Ne. Nemáš. Rodině není žádný myslivec. Takže vidíte, že i takhle, kdyby se kdokoliv z vás chtěl stát trubačem, je ta možnost tady vždycky je, je to naprosto otevřené. Jediné, co stačí, vyrazit na zábavu. No a právě následující skladba bude od velice, řekněme, amatérského autora, který sice je myslivcem a je trubačem a zkomponoval pro nás pan Miloslav Kalčík nádhernou fanfáru s názvem Litohlavská.
Mezi našimi trubači nejsou jenom vynikající hráči na lesní rohy, lesnice a borlice, ale také vynikající zpěváci. Někteří z nás jsou vynikající zpěváci. Několika z nás jsme to dokonce zakázali. A proto vám také předvedeme umění zpěvu. Zahrajeme vám lidovou písničku a bude to písnička s názvem Aksinku Sinku. Prvně nám předehrají tam naši dva tenoristé a potom máme zaspíváme. No a k této fanfáře by vám nejlépe ukázal, co pojde právě pan inženýr Ulrich, který bude mým dnešním posledním hostem. A povíš divákům a posluchačům, jak jsme se vůbec my jako trubači dostali k této krásné slovenské skladbě Lutilská fanfára. No, nevím, jestli je slovenská, ne, to asi slovenská, myslím si přeložit do češtiny. Dali jsme si i vlastní slova, tady je zpívat nebudeme. No, zkrátka, jedíme po tom světě, na to Slovensko se dostaneme a oni na mezinárodní soutěži trubačů v Pelhřimově jsem se potkal s jedným kamarádem ze Slovenska a tak jsme se bavili a pan Víšoško, já už si toho lékám, jsem taky starý člověk a on pověděl, prosím tě, kolik je a pan, no tady to říkat nebudu, že jo, většina to stejně víte. A on mi říká, už kolik je mě, já pomal, nevím, 65 do 70, prej 82, já pám, no, no, tak to bylo, pám, tak to teda ne, to zas nemůžu dál nechat, pám, příští rok se sejdeme na Slovensku na mezinárodní soutěži a budeme soutěžit dál, já toho teda nenechám. No a já s tímhle Joškou jsem se potkal se před třema rokama, kamarád se tam na sobě jsme probili, Marek tam byl taky se mnou, no a to, a tak jsme ho pak vezli ještě na obytovnu a Joška povídá, ty mýho, já jsem ti z toho dělal asi 16 skladeb a to a ještě jako nevím, jestli to mám vůbec trápat, ale já ti je daruju. No tak jsme ho odvezli na obytovnu, on tam doběh, dal mi takový lečitost, no a no. Tak jsme to tak postupně přebrali, no a letos to bylo tak, že jsme vyrazili na tu mezinárodní soutěž do Banské Bystrice a už jsme přemýšleli, co budeme hrát. Joška, borlista, nejlepší na Slovensku dneska se dá říct, vyhrává tam taky soutěže. A pan víte co, my nacvičíme tu jeho lutilskou fanfáru. No takže tak říká lutilská fanfára, která nás vlastně i dala, dostala do popředí na tý mezinárodní soutěži. A já si myslím, že by bylo dobrý, ty tady mám všechny účastníky mezinárodní soutěže, kdyby se vám tady tu lutilskou fanfáru zahrála. Tak si to se nějak dělanejte. No, to potřebujeme to udělat. Ať jo. Já myslím, že potřebuje, že na čáru třeba třeba Thank you.
jsme teda u té soutěže na Slovensku, tak jsme si říkali 22 souborů, jak to bude ze dvou států, to bude to mezinárodní soutěž a to. Tak máme hlavně, aby jsme tam něco zahráli a bude to dobrý. Nakonec studentská fanfára se uchytila a proto je ta soutěž probíhá na dvě kola. První kole vystupují všechny soubory, do druhého kola postupuje 5 souborů. No a já už jsem právě seděl ze školu, jsme si tam dávali páreček a to. Najednou Milan přiběhne a říká, prosím tě, dělej, oblíkej se, jsme ve finále. A pan, jak ve finále, když jsme rádi, že jsme to zahráli. No ale přesto jsem říkal, co se mě děláte srandu. Tak dukal jsem tam všichni na sebe kravaty a vesky a to. A pan, oni si na srandu nedělají. Pan, tak pojďte honem za rok, pojďte si zahrát tu finálovou skladbu, když jsme ji pořádně necvičili. No takže slovo dalo slovo, zahrali jsme si finálovou skladbu a tu vám taky teď komu zahrajeme. Jmenuje se tady napsáno Wildanden, ale česky je to Kachna. Další soubory po nás, no a teď jsem tam ten jeden toho pán Čoče, on to nemusí být úplně tak špatný, tyhle tam měli dvě chyby, je možná žádnou. No takže vejste jde takovej, že jsme nakonec skončili na třetím místě. Takže tyhle dvě skladby nám tohle pomohly. No a my ještě teda, vždycky říkáme do třetice, tak aby jsme dali něco jiného kromě těch soutěžních, tak tady máme ještě jednu skladbu a to je Zbor myslivců z opery Čarostřelec. Skoro všechny, co jsme soutěžili, ale u Slovenska, u slovenské lovecké hudby ještě zůstaneme a zahrajeme vám hymnu slovenských polovníků od pana inženýra Edmunda Tiána. Když jsem byl mohu, až čas skončíme, tak my vám pak zahrajeme venku určitě na rozloučenou, jestli Milan něco vymyslí a máme tam takový malý překvapení pro vás, tak když se chvilku pak držíte, tak zažijete pěkný zážitek. Já jsem teda vždycky říkal, že rád improvizuju, ale když někdo improvizuje mě za zády, tak to rád nemám. Ale teď tedy jim na slovenský polo. Thank you.
No a dostáváme se do té další části. Budou to právě ukázky v svatohubertském šopédu. Jako první ukázku vám zahrajeme skladbu s názvem Kyrie. A protože ji budeme všichni hrát, tak kdybyste, protože vím, že tomu, že slova znáte taky, tak kdo bude znát slova, tak může zpívat. První krédu, tak krédu, ale to je úplně jedno, to můžete zpívat s námi taky. A trubači loučit ničím jiným, jak se skladbami s názvem Halaly. No a proto vám ještě zahrajeme Červenohrádecké halaly od paní Ivy Šimkové. To je taky jeden ze současných autorů lovecké hudby. Paní, řekl bych,
už v mírně důchodovém věku, která se začala nakonec také bavit myslivostí, protože když přestala pracovat a měla čas, tak začala chodit do přírody a nakonec začala komponovat i krásnou loveckou hudbu. Takže Červenohrádecké halovy. Zahrajeme závěrečné halaly od pana profesora Antonína Dika, tak mi dovolte, abych vám všem mnohokrát poděkoval. Děkuji, že už po sedmé sdílíte s námi náš koncert a že i po sedmé ještě furt jsou lidé, kteří si nás přijdou poslechnout. Ono úplně vždycky ne, každému se tato hudba líbí a i po těch sedmi letech jsem dneska zjistil, že sem do tohoto krásného kostelíku chodí lidi, které já jsem tady ještě vůbec neviděl na tomto koncertu. Takže jsem rád, že i někdo nový mezi nás zavítá a doufám, že vám můžu slíbit, že za rok, v roce 2018, se tady po osmé sejdeme znovu. Děkuji.
experimenty jako i překvapení, jo? Protože ty muzikanti to nemají lehký, že jo? A když jsme se dostali tahle do toho světa, tak taky já mám zájem, aby jsme trošku vypadali. To znamená, nechali jsme si učit krásné vestičky, nařídil jsem klobouky pěkně ze širokým tím rantlem, aby jsme šli a vypadali trošku. Máme oznaky, kdybyste snad někdo chtěl oznáček, mám tam v autě taky, dokonce za 10 korun ho prodávám, kdo nemá peníze, dostane ho zadarmo. No, ale nám se stala jedna věc, právě když jsme byli na té soutěži, tak Milan nosí starý rozšlápnutý klobouk. Já myslím, že se zblázní. Pán, pojďte, složíme se na něj, ať si konečně koupí pořádný. Ne, on nám stejně nosí štěstí a pán možná nám nosí štěstí a to. No, tak jsme se chvilku dohadovali, najednou přišel v červených ponožkách a rozšlápnutým klobouk. Ale povídá, jestli se dostaneme do finále, tak ten klobouk vemu, roztrhám a hodím ho tam do popelnice. Jo. No, tak najednou přišel a pán, hele, jsme ve finále a pán, no konečně se zbavíme toho klobouku. On povídá, a jestli se dostaneme na bednu, tak ten klobouk s ním. Já pán, a je, Milánku, to ti budeme přát dobrou chuť. No, aby to se pohlava. Prosím vám, jsou tam všechny ingredience po 6 kusech, protože on byl 7, nás bylo 6, tak každý jsme mu tam dali. Má tady, prosím vás, banskobystrické klobásky, o kousek. Má tady z hronské klobásy, to je ta tmavší, taková ta byla ostřejší, protože tam to bylo tvrdý. No, to bude dobrý, když má, to takhle pochmatáš. Má tady takový na ochutnání párečky, ale má tady i řízečky, prosím vás. My jsme se snažili veškerou zvěř, kterou jsme sehnali, jo, tak jsme mu udělali řízek. Skočky, ze psa tam má, tady ten je dokonce z Kolkana, to bylo nejhorší ulovit, jo. Já nevím, kolika ty mám, čtvrté ještě. Teď už možná mouchy. Ty mouchy tam budou. Má tam krásný rajčátka, má co tam ještě? Ježišmarja, ten má věci. Prosím vás, on se třeba s váma i milenát podělí. Vidíte, co chudáci muzikanti musí, ale prosím vás, nejeste mu ten klobouk. Ten nechte pro něj, protože to bude jeho specialita. Děkuju. Děkuju, Trubaču. Děkuju za klobouk. Děkuju za klobouk. Thank you.